Martin Fayx. Și am pus mașina. Prindem să-i vezi microfon. Klidně nílo pro rekli jsme, tak to tam jede a to tam pere. Děkuji. Takže Martin Fayx, zase tady mám rešerši, takže když tam bude něco blbě, tak mě zaráž včas. Ale původem ostravský fotograf. To se pozná. Na střední škole byl dobře známý pro své studijní neúspěchy. To se taky pozná. Ale většinou jako, to je vždycky taková ta paradox toho života, že ti, kterým to jde nejmí ve škole, speciálně na základní, vždycky nám všem šprtů vytřou zrak ve zralém věku. To je nespravedlivý. Po maturitě se věnoval focení maturitních tabel, svadeb a komerčních kokotin. To už teda neděláš, komerci. Teďka už je ten charita, jo? Trošku dělám ještě. Dobrý, ale už ne kokotiny rozhodně. V roce 2011 málem nepřežil čelní srážku na motorce. Přemýšlím nad tím, ty jako tady všechno vyčteš a pak nebudu mít o čem mluvit. Já jsem nevěděl, že to budeš říkat. Aha, tak já přeskočím tady to. V roce 2013 během svého vztahu s o 15 let starší ženou. A to je nic, jako budete se na francouzského prezidenta, jo? Tohle je jako, jo, mě ještě jako plně v podstatě same age, kterou dodnes nazývá svou životní úzou. Je to tak. Je tady někde? Ne, je v Ostravě, stará se o svého 20letého a 3letého syna. Jejího, ne tvýho. Oba jsou jí, no. A ty jsi třetí. Už nebyl jsi, už ne. Já se nazývám externím otcem toho mladšího, protože já jsem si začal radit, když tomu mladšímu byly 3 týdny a staršímu 18. Takže já jsem jako všechno dělal, že přepaloval pleny, posuné. Vlastně musíš se zasloužit, odpracovat. Založil značku Girls Without Clothes, to se mi hodně líbí, musím přiznat trapně. Jejíž název vychází z jeho záleby focení polonahých holek a taky z pocitu, že bylo třeba celou tvorbu posunout dál. Ale proč polonahých? Proč ne teda jako... Když je to without clothes, tak tam není jako Já jsem to zprůměroval. OK. Na podzim 2015 se Martin s celým brandem, to je co? To je značka. S tou značkou, jasně, spojit značka DEM, přesunul do Prahy, kde na jaře roku 2016 otevřel showroom na Bubenské 1. Takže já budu klikat. Nedělám to dobře, omlouvám se, to je schválně a 10 minut. Já jenom k tomu klikání, jsou tam 2 videa a ty videa je za prvé třeba pustit a za druhé je třeba pustit zvuk a oboje se dělá manuálně. Vrátit zpět. Tak, kdo jsem? Já jsem Martin Fayx, jsem ostravský homeboy, který se před rokem a půl přestěhoval do Prahy, protože jsem chtěl svoji kariéře píchnout herák do Žíly. Slide. Tohle je moje tvorba, nebo malá část té tvorby, tohle jsem fotil třeba za poslední měsíc, možná měsíc a půl. Fotím posledních 12 let, je mi 28, fotím od 16, v té době jsem na nahaté holky nemohl oficiálně koukat, ale fotit mi to nikdo nezakázal, takže... Fotil jsem prostě nahatý holky a 4 roky zpátky jsem založil na základě tady tohodle značku, protože jsem si řekl, že je třeba to posunout někam dál, že jako sbírání lajků na Facebooku není úplně to, co by jako mě jako uživilo. A začal jsem ty nahaté holky krom svlíkání oblíkat. A založil jsem značku, která se jmenuje Girls Without Clothes. Takže to, co vidíte na těch fotkách, třeba spodní prádlo, šijeme tady v Česku, holčina tam vedle má bodičko, které tady šije. Ta vpravo už nemá nic, vlevo dole má Girls Without Clothes tričko, tady zase bodičko, bunda a mám rád žižkovskou věž, prostě bydlím na Žižkově, takže se to dost jako provítá do té tvorby mojí, no. A asi slide. Zvuk, prosím, hned, vpravo dole.
jako... Je to trošku postraný. Tam je jenom písnička, ale jako bez písničky to bude nuda docela. Aha. A proč to máte na tabletu, nemáte to na počítači jako normální lidi? No a tak prostě tam jenom písnička, tak se koukejte na video bez písničky. Já vám do toho budu něco tady žvatlat. Neděle odpoledne 8.5., což znamená, že to je dneska čtvrtek, tohle bylo v neděli. Je to video, které má dneska 28 000 zhlédnutí, což je můj asi nejvirálnější počin, co jsem udělal. Můžeme to pustit tady v Facebooku. Nemusím odpovídat, co jsem udělal, že? Jako bude to nuda. Tam bydlím kousek, tady za rohem. To je u kliniky kousek. Já nebydlím na klinice, ale u nás doma to vypadá podobně. Tady tohle je Klaudie. S tou jsme se seznámili na Instagramu, protože je to naše zákaznice. Koupila si několik našich oděvů a označil nás na Instagramu a já jsem jim potom začal sledovat. Jsem rád, že jsem to udělal teda. Tady lezeme ilegálně na panelák. To je asi 100 metrů vedle paneláku, kde bydli. Tady jsme nahoře, vylezli jsme. Je to asi 10 pater, docela vysoko. Jako je to roda bez té hluby docela. Lezeme ještě výš na panelák. Teď tam jako byla siréna, taneček. Já jsem teda krom toho, že fotím jako nahaté a polonahaté holky, tak se snažím je fotit trošku jinak, než to dělají ostatní. Je tam nějaký taneček. Dobrý. Předevčírem volala Máti, že to video viděla a neměla moc radost. Víte, Girls Without Clothes bodyčko má na sobě propagace. Sirena je reálná, tam jako skutečně je nějaký výzvy tam bylo. A za to už mu toho obludu bydlím tam. Tam. Jsem se zamiloval, ne? To se mi stává každý týden. Ta je moje oblíbená věta.
Čím jsem slavnější, tím to dělá jako prostě přirozený styl. To moje 5 dní staré video. Tohle je takové krátké zhrnutí toho, co dělám, čím se živím. Jsem rád, že se tím živím. A teď vám řeknu, co se podělalo. Já popravdě, když jsem si připravil tuhle přednášku, já už přednáším po několikáté. Přednášel jsem cestopisné přednášky z Gruzie, z Arménie, přednášel jsem v Ostravě na Peča Kuča, přednášel jsem svůj výlet z Rio de Janeiro v Brazílii. A když mi řekli fuck up, tak jsem se zasekl, protože mi se v životě vůbec nedaří. Já prostě na co šáhnu, to měním ve zlato, a když mi řekli jako tak, co jsi teda posral. Když mi řekli, co jsi teda posral, tak já jsem si první řekl nic. Jo. Ale tak jako přednášet chci, tak jsem prostě jako dával paměti. A pak jsem si teda řekl, že jsem jako něco asi skutečně posral. Nemyslím si teda úplně jako já, ale moje okolí by asi jako hodilo hlas do urny. Takže poprosím další slide. Posral jsem tohle. To je moje motorka z roku 2011, to znamená 6 let zpátky. Mi bylo 22 let, nechal jsem se utáhnout svými kamarády, taková klasická situace, kdy kamarádi, kteří jezdí delší dobu, vyhecují kamaráda, který jezdí kratší dobu, a jeli jsme pecky, jeli jsme jak hovada. Já jsem předjížděl kolonu aut a trefil jsem čelně protijedoucí auto. Já jsem měl podle policejních záznamů, tak v ten moment nehody já jsem měl 90, auto proti mělo taky 90 a já jsem na něj napálil čelně a dost jsem se zrakvil, dost jako zásadně. A tohle se asi teda jako podělalo, to je takový můj jako osobně, spíš osobní než kariérní zlo. No, všechno asi. Proč se to podělalo? Když se podíváte, jaký jsem měl prospěch na gymnáziu, u maturity, tak zjistíte, že nejsem příliš chytrý člověk. Já jsem popravdě, chodil jsem na 8. gymnázium do Ostravy a moji kamarádi všichni maturovali v květnu nebo v červnu. K té maturitě mě nepustili, dělal jsem v srpnu reparát, ten jsem zdárně dokončil, pustil mě k maturitě v září. Z té jsem dostal 2 5, 4 a 2. Protože můj otec je zástupce ředitele na základní škole. Těžce to nesl samozřejmě, vidíte tam, že z fyziky mám 4 teda. Tak věděl, za jaké nitky zatahat. Tak za ně zatahal, my jsme podali odvolání na nějaký tam školský úřad, nebo co to bylo, a oni mi řekli, a jsem psal, že prostě jak můžu mít z češtiny 5, když za posledních 8 let mám průměr 2 a podobně, protože ten učitel mě nechával, že já jsem neviděl nic. Ale prostě by to zrušili, tu maturitu, řekli, že prostě teda se to jako stornuje, ale stornovali by teda jenom ty dvě nedostatečné, což jsou český jazyk a matematika, a anglický jazyk a fyziku mi uznali. Dělal jsem druhou maturitu v říjnu, to jsem dělal před nějakou komisí, kterou tam poslali z úřadu, dostal jsem 4 a 5, tak mi uznali tu 4. Ale ta 4 se vlastně započítala do té zářivé maturity, protože tady to byla oprava toho září, a tím pádem jsem nemusel maturovat až v lednu, ale mohl jsem maturovat ještě v listopadu. Což už byl teda docela jako paradox, protože v listopadu už tu třídu připravovali jenom pro mě. A nikdo jiný samozřejmě v listopadu jako nematuroval, takže já jsem tam prostě procházel jídelnou v obleku a kamoši, co zás vole, fajn, maturuješ? Tak jak čurát, no. Takže jsem prostě maturoval ještě v listopadu. Ale v listopadu jsem dostal 3, takže můj výsledek byl 4-4-3-2. Takže tady tohle neplatilo. Opravil jsem to na 4-4-3-2, to bylo moje maturitní vysvědčení. A možná i jeden z důvodů, proč jsem se naboural na motorce. Můžeme asi popojet. Co mi to vzalo? Co člověku vezme nehoda na motorce? Byl jsem 72 dní non-stop v nemocnici. Od té nehody, kdy jsem se naboural, skončil jsem na jibce, byl jsem tam asi 5 dní, pak mě přeložili na traumatologii, tam jsem zažil krušné chvíle a byl jsem tam 72 dní, než mě poprvé pustili ven.
K dnešnímu datu mám za sebou asi 10 větších a menších operací na nohách. Byl jsem 6 měsíců na invalidním vozíku, ne protože bych měl něco s míchou, ale protože jsem měl zlomené obě dvě nohy a už jsem neměl žádnou další, po které bych chodil. Byl jsem více než rok po berlích, takže když se mi za těch 6 měsíců spravila ta jedna noha na to, aby jako byla ta nosná, tak jsem pak používal berle, že jsem se plahočil o berlích. Dohromady přes rok v rehabilitačním ústavu, poprvé jsem byl 3 měsíce a víceméně to vždycky bylo jako, že operace, rehabiliták, operace, rehabiliták, operace, chvilku domů, rehabiliták. A léčil jsem se 2 roky intenzivně, to jsem nedělal nic jiného, než že jsem prostě lítal mezi rehabilitákem a fakultkou. A další 2 roky už jsem občas jako jel i domů a pak jsem jel zase na fakultku a pak zase na rehabilitáka. Že po každé operaci musíte na rehabilitace, takže když vám přešroubujou kotník, vytáhnou šrouby, dají tam nové, tak prostě jste 3 týdny v nemocnici, pak jdete na 2 měsíce na rehabilitáku a vlastně takhle jako jenom putujete. Takže tohle mi to teoreticky vzalo. A co mi to dalo? Dalo mi to speciální schopnost jedno. Speciální schopnost jezdit na invalidním vozíku jako Bůh. Musím teda podotknout, že než jsem se tady toho naučil, tak jsem z toho vozíku 20krát spadl, z toho 2krát ze schodu. Já jsem zkoušel sjíždět, jak máte ten sjezd pro kočárky ze schodu. Tak jsem ho pozadník zkoušel sjíždět a silo mi, že ho kolo prostě bokem na schody a vyrypal jsem se na držku. Tohle je, tam to nevidět, já mám zelený pásek na ruce. To znamená, já jsem normálně jako pacient traumatologie. A jako nemohl jsem dělat tady ty věci, já jsem normálně jako na pankáče vyjel prostě z nemocnice a dělal jsem si tady jako věci. Byla docela sranda, když jsem jel já jsem bydlel v Ostravě a ta fakultka byla třeba 500 metrů jako od míst, od mojí školy a od míst, které jsem navštěvoval. A já jsem byl, já nevím, třeba měsíc po nehodě a jel jsem za kámošema do čajovny na tu vozejku. A pak jsem se vracel prostě já nevím, jak to tam bylo, myslím, nějakou večerku na tom oddělení, já jsem se vracel autobusem. Měl jsem ještě velice kapačku přilepenou izolí, ne kapačku, ale jenom tu jehlu na tu kapačku, která se tam jako připojovala. A jel jsem v autobuse na tu fakultku a nastoupila tam moje staniční sestra, která šla na noční službu. Tak se jako divila, no, řekla teda, že nikomu neřekne. Nebo pak byla ještě sranda třeba, já na tu vozíku, tím, že jsem se na něm jako naučil fakt jako dost, tak mi to zároveň otevřelo strašně možností, protože já i když jsem byl na vozíku, tak jsem vlastně byl schopný jako dojet kamkoliv. Já jsem na tom vozíku uměl sjet po zadních kolech 3 schody. A uměl jsem na něm fakt hodně. A tím pádem jsem byl schopný prostě zajet si kilometr do města a pak se vrátit, což prostě jako nikdo tam z těch jako krypů neuměl. A jednou jsem čas, jak jsem trénoval, tak já jsem byl před fakultkou, oni mě strašně jako kartáčovali, potom mi se stalo třeba na chodbě na fakultce, že jsem jako jezdil po zadních a spadl jsem prostě, jsem se vykotil dozadu, nějaká babka mě tam začala zvedat. A nebo se mi stalo třeba před fakultkou, když jsem se učil jezdit na chodník, to je strašně důležitá věc. Ať umíte vyjet, tak i ten pak gejt prostě. A já jsem tam jakože přijel na tu vozíku a teď jsem jako zkusil nahodit nahoru na ten chodník a zkoušel jsem to třeba 3krát a přišel nějaký strašně debilně ochotný chlap a jako nahodil mě na ten chodník, jakože mi pomůže, prostě vidí tam invalidu, že jo? Tak já jsem řekl děkuju a zase jsem jako sjel dolů a zkoušel jsem to dál, dokud jsem se to nenaučil. Co bych dnes dělal jinak? Slide. Bohužel asi vůbec nic. Já jsem asi jako stejný debil, jako jsem byl před 6 lety a já miluju, já prostě to je jeden z našich motivů na našich hadrech, že ono to je anglicky a je to living on the edge is what we love. Život na hraně je to, co milujeme a já prostě na té hraně potřebuji žít, abych měl pocit, že žiju. A proto tady ty věci dělám vlastně pořád. Viděli jste, že teďka lazím po lešení. Snažím se to dělat bezpečně, snažím se to minimálně dělat tak, abych do toho nezatáhli jiné lidi, protože ta nehoda, kterou jsem měl v roce 2011, přece jenom i když se nikomu jinému nic nestalo, tak se tam zapojil i lidi, kteří jako s mojí debilitou neměli jako, nebo neměli by mít co dočinění. Takže teďka se snažím to dělat tak nějak jako sám na sebe, ale k životu to potřebuju, moje máti z toho pořád nemá radost a vzhledem k tomu, že všechny ty své debility prezentuju skrz jako svoji značku, skrz jako Instagram, Facebook, kde má máti přístup, tak to všechno prostě vidí. No. A jako
Tohle je asi ta jako úplně nejhorší věc, jako co dělá. Že moje máti, která si vytrpěla strašně moc, tak trpí prostě furt dál. A nezaslouží si to, ale já prostě potřebuji k životu to, co dělám. A to nejlepší na závěr, slide, fuck up přímém přenosu za slide, 3, slide, 2, 1, slide. A co ty, emo, půjdeš se mnou fotit? A on to měl být fuck up, protože by Emma Smetana pravděpodobně by odpověděla ne, ale to je fuck up. Jo, ona tady je. Já si myslím, že to nestihlo z Paříže. Ahoj, Emo, jsem tvůj fanoušek a rád bych tě fotil bych tě rád. Ti dáme za to podprsenku průhlednu. No a to je asi všechno, co jsem tady bych vám řekl. Děkuju. Tak, podíváme se na dotazy. Trola nedáme už. Když se nikdo nezeptá, dám si pivo. Honza, vždycky přednášíš zády k publiku? Vám to vadilo někomu? Já jsem se díval, já si to nepamatuju, proto mám dvě pětky z maturity, já nemám dobrou paměť. Já jsem se musel koukat jako na slajdy, abych věděl, jako, co mám říkat. A zároveň tím, že jako repráky jsou tady někde v okolí, tak jsem myslel, že vám to jako, že to uslyšíte. Tak, já tady nic nemám na mě. Tak pojďte, příští dotaz, který nebude to troll a bude to pivo. Bude to za pivo, co se nám objeví. Tak jedem. Já tady klidně vložím dotaz, na který si mě často lidi ptají, jestli spím s těma holkama, co fotím. Většinou chci a ne vždycky se to povede. Ale jsou i případy, kdy nechci, ne? Furt nic, tyjo. Dvě piva za dotaz. Přihodíme, ale tři už nepřihodíme. Tady blondětá kolegyně říkala, jak jako a proč je fotí kurva. To nevím, jestli jste slyšeli. Tak poslední dotaz. Ha, nové zprávy, moment. Kolik si holky berou peněz cat? Je tady cat? Tady jsem! A pivo je tady, ta cat. Kolik si holky berou peněz za to, že je fotím? Nebo? Jo. Tak to je. Holky si neberou žádné peníze, protože když jim nic nedáš, tak si nemůžou nic vzít. Takže holky si berou to, co jim dá, a to je většinou oblečení a internetová sláva. Nevýznamná momentálně, že ne. Takže díky moc. Taky děkuju. Já doufám, že nic nebudeš měnit a na svých způsobech. Teďka bude přednášet Emma a měla by začít odpovědí. Bude? Nebude? No, já nevím, jak začne, ale měla by, no. Měla by. Já jí za zápětí poprosím sem na podium, ano. Ale ještě jednou jsem ti chtěl poděkovat. Děkuju, já děkuju, že mě tady pozvali, nechali. Tak poprosím o podium.